Jak byste se popsali? Tuškou. Máte nějakou anomálii? Připomínám žraloka z profilu. Jardo. V čem se podobáte magnézii? Občas mívám perlivý humor. Já neperlivý. Doufám, že nejsem tak modrá. Koho dokážete imitovat? Nikoho. O Mimlenku. Jaká je vaše nejhorší vlastnost? Někdy se trošku neovládnu. Jsem vlastně hysterka, že o to víme. Jaké je tajemství českých lvů? Sílu českým lvům dává magnézia. Já vám schválně neřeknu, co uvidíte v dalším videu. Ale stojí to za to.